Máme tu nový kávovar Jura Impresa S9 Vantage. Doporučená cena přístroje je řádově 44 000 korun, včetně DPH. Balení obsahuje návod na použití v českém jazyce, registrační kartu s nárokem na záruku a jako poděkování dostanete jedno balení kávy Chico d'Oro. Pak tady máme nerezovou nádobu na mléko ke kapučinátoru. O obsahu žádná celá 6 litrů. Která udrží chlazené mléko zhruba 8 hodin mimo lednici. Včetně připojovacích hadiček. Dále je v balení startovací balíček, který obsahuje proužek na kontrolu nebo určení tvrdosti vody, filtrační patronu do nádoby na vodu, opět hadička na připojení kapučinátoru. No, něco. Pak jsou tady hadříky na očišťování přístroje. Pak je tady čištící prostředek kapučinátoru, odměrka na kávu mletou. A jsou tady čistící tablety. Tak, zde je přístroj samotný, jedná se o model S9, který by měl být vlajkovou lodí firmy Jura. Zde je otvor na sypání mleté kávy. Zde je zásobník na kávová zrna s určováním hrubosti mletí, s regulátorem. A zásobník na vodu. Zásobník na kávová zrna by měl mít obsah 28 deka a zásobník na vodu obsah 2,7 litru vody.